Nejdříve odemknu iPad a potom jdu na ikonu nastavení. Podívám se na řádek iCloud a ověřím si, že mám všechny funkce zapnuté. Tady níže vidím úložiště a zálohy. Zde nahoře vidím celkovou a volnou paměť na serveru, kterou mám ještě k dispozici. Zkontroluji, že mám zapnuté zálohování na iCloud a zde dole vidím čas poslední zálohy. Pro jistotu spustím zálohu ještě jednou. Hotovo. Jdu zpátky a v nastavení obecné se podívám úplně dolů a zvolím obnovit. Druhá zhora je volba smazat data a nastavení. Tímto váš iPad vrátíte do továrního nastavení. iPad po mně chce bezpečnostní kód. Když ho zadám, potvrdím tím, že chci iPad opravdu smazat. Z bezpečnostních důvodů ještě jednou potvrdím smazání. Smazat iPad úplně, ale můžeme jen pokud známe heslo ke službě Hledat můj iPhone. Bez tohoto hesla iPad nikdo nesmaže, ani autorizovaný servis to neumí. Zadávám heslo k iCloudu, aby se iPad odhlásil od mého Apple ID. Hotovo. Můj iPad se opravdu formátuje. Až tento bílý pásek dojde na konec, bude se iPad chovat, jako bych ho právě vytáhl z krabičky. Až se objeví obrazovka, kde můžu něco potvrdit, stačí iPad vypnout a můžete ho prodat nebo předat kolegům či někomu v rodině.